Jako ekonom jsem přesvědčen, že vládní reformy by měly být založeny na faktech, datech a odborných analýzách. Proto mě velmi zaujal návrh reformní soudní mapy na Slovensku, tím, jak je podložen kvalitní a detailní analýzou. Pečlivě dokumentuje, jak se slovenské soudy změní z hlediska několika sledovaných a hlavně měřitelných kritérií. Například z hlediska dostatku specializovaných soudců na každém soudě, což je důležité pro efektivní fungování soudů i pro omezení korupce, nebo z hlediska dopravní dostupnosti. Návrh soudní mapy se nemusí každému líbit. Ostatně jediná správná ideální soudní mapa ani neexistuje. Návrh přináší výhody, například vyšší specializaci soudců, i nevýhody, například delší dostupnost některých soudů z některých regionů. Ale tyto dopady jsou jasně vyčísleny. Lze je objektivně porovnat, výsledky jsou přehledně prezentovány. Vstupní data jsou veřejně dostupná, takže každý, kdo chce, si může vytvořit vlastní soudní mapu, spočítat dopady a argumentovat. Tento přístup je mnohem lepší než tvorba soudní mapy, založená jen na základě dojmů nebo na politických přáních. Návrh soudní mapy na Slovensku je podložen opravdu kvalitní odbornou prací Analytického centra Ministerstva spravedlnosti. My Češi ji můžeme jen závidět.